Carpe diem znamená užívej dne. A my se tohoto moudrého výroku snažíme držet. Jsme požitkáři, ale opravdu velmi často nám náš záměr někdo kazí. Přeji všem dobrý den, posaďte se. Proč je to špirt? A tak mnozí z nás o svých vytoužených přáních, jak strávit den, jenom sní. Někteří z nás se snaží obě stránky života skloubit dohromady. Ale vždycky se to zvrhne. Tak se uchylujeme k tomu nejhoršímu. K útěkům. Snažíme si ten čas pořádně užít. Thank you.
Někdy ale dají takové útěky dost zabrat a vyžadují složitou přípravu. Bohužel jsou také snadno prokouknutelné. Někdy by stačilo málo a všechno by prasklo. Jsme v neustálém napětí a nebezpečí. Ale když už, dokážeme si naše útěky opravdu vychutnat. Thank you.
A když konečně máme pocit, že jsme dostali trochu volnosti, že s časem můžeme naložit podle svých představ a pořádně společně užít den. Přijde trest. I v tom jsme se ale naučili chodit. Pro některé jsou tresty dokonce odměnou. Ale i přesto, pátrali jsme, v čem to vězí. Proč nedokážeme žít tak, jak to po nás chtějí ostatní? Proč máme všichni tolik lepších variant? Proč jsme požitkáři? A pak jsme na to přišli. Za to, jaký je žák, může učitel.